Ahoj kamarádi, vítám vás u nového videa a v dnešním díle se společně podíváme na téma nakopávačů. Já tady konkrétně dneska mám tenhle ten nakopávač The Pump od MyProteinu, který je bezkofejnový. Musím říct, že já jsem teda kofeinový nakopávače nepoužíval strašně dlouho a to z toho důvodu, že do většiny kofejnových klasických nakopávačů, pre-workoutů, různých pump a tak podobně se dává strašně moc stimulantů, strašně moc kofeinu. Máte tam různý guarany, přidaný kofein, zelený čaj. Máte tam opravdu strašně moc toho kofeinu. Co mi přijde ještě úplně extrémnější je to, že častokrát vidím na sociálních sítích, jak spoustu mladých kluků překračuje to doporučení denní dávkování a nedávají si jednu odměrku nebo dvě odměrky, které jsou tam třeba kolikrát doporučený, ale dávají si jich prostě třeba pět. A mně přijde, že opravdu tohle je trošku zahrávání si s ohněm. Jedna věc je, když přeženete dávkování třeba u proteinu, tak je to jako kdybyste si prostě dali víc masa a měli prostě víc bílkovin. Jasně, taky to není úplně jako nejlepší, ale úplně vás to jako hned nezničí. Ale zahrávat si s dávkováním u kofeinových, opravdu silných nakopávačů není sranda. Proto já, když už opravdu se necítím nějak při síle, nemám energii, jsem takový unavenější, tak vždycky radši šáhnu po bezkofeinovém nakopávači, který i tak má spoustu vlastně látek, které vám pomůžou vlastně zlepšit ten výkon na tom tréninku. Zároveň vám pomůžou zvětšení vlastně jako toho prokrvení do těch svalů, nasycení těch buněk v těch svalech, vlastně natáhnou i líp třeba vodu, máte pak lepší pumpu, máte víc energie a nemusí to být nutně z toho, že máte v sobě hromadu kofeinu a jste prostě úplně přepálený. Konkrétně tady tenhle ten doplněk od My Proteinu The Pump, tak v sobě má třeba L-citrulin, beta-alanin, l arginin taurin, prášek z kokosové vody a další jako spoustu zajímavých jako doplňků, který vám pomáhají právě s tím prokrvením, s rozšířením CF a tak podobně. Zároveň, co jsem si ale všiml, tak i přesto, že tohle je vlastně nakopávač bez přidaného kofeinu, tak i přesto v sobě má vlastně extrakt ze zeleného čaje. Což pro někoho, kdo je třeba citlivější jako třeba já, a který si vlastně jako opravdu dá třeba kofein pouze v ranních hodinách, jenom třeba z nějaký kávy, tak i samotný ten extrakt z toho zeleného čaje na vás může mít i stimulační účinky. Nicméně není v tom přidaný kofein, což znamená, že vás to úplně neodstřelí. Další věc je taky ta, že každý ten kofein metabolizuje trošku jinak. Obecně tak nějak platí, že poločas rozpadu kofeinu v našem těle může být až 8 hodin, což znamená, že po 8 hodinách v našem těle furt bude zhruba 50% toho kofeinu, který ho jste před těma 8 hodinama do svého těla přijali. Ale jak říkám, každý máme to dělo trošičku jiný, u někoho to můžou být třeba 4 hodiny. Nicméně, co i vy sami třeba můžete na sobě pozorovat je, že pokud si ten kofein dáváte opravdu na každodenní bázi, a to vlastně platí asi na jakýkoliv stimulant, tak si to tělo postupně buduje nějakou toleranci. A vám pak nezbývá nic jiného, než vysadit ten kofein na týden, dva, klidně i třeba měsíc, dát si takový detox a potom, když si ten kofein dáte i v malinkém množství, tak ucítíte v opravdu neskutečný nával energie. A nebo druhá věc je, což je ta horší varianta, a to je prostě začít zvyšovat dávkování. Což, jak už jsem na začátku videa říkal, ve chvíli, kdy tohle vidím nějaký mladý kluky dělat v posilovnách, že si dávají prostě enormně velké množství dávky těch nokopávačů, tak prostě se nestačím divit, protože to není dobrý opravdu zatěžujete tím srdce, zatěžujete tím tlak a potom jako nemluvím o tom, že si tím vlastně rozhodíte úplně cirkadiální rytmus a když večer si jdete lehnout, tak vy sice můžete usnout, jo, ty lidi říkají, já nemám problém, já si klidně můžu dát kafe těsně před spaním a stejně usnu, ale stejně to má vliv na to tělo, stejně vlastně jako vám víc buší srdce, nedostanete se do všech těch fází toho spánku, jako je REM fáze, deep sleep, Prostě to tělo sice usne, ale vy se nedostatečně zregenerujete. A potom to na sobě cítíte druhý den, zase jste trošku unavenější a zase máte větší potřebu dát si zase další ten nakopávač. Takže já vám radím, opravdu s nakopávačem buďte hodně opatrní, když už tak jako já třeba šáhnete po té variantě, která je právě bez přidaného kofeinu. A ideálně se snažte prostě dodržovat spánkový režim, kde budete spát. Doporučuje se 7 až 8 hodin denně, nicméně u každého to zase může být individuální. Pod 7 hodin bych opravdu nechodil, ale jsou i opravdu výjimky, jako třeba Jirka Vacek, který, co jsem tak poslouchal jeden z těch jejich podcastů s Havlíčkem, tak vlastně tvrdí, že mu stačí 5 hodin, což mě přijde teda jako extrém, ale jak říkám, jsou výjimky, jsou lidi, kterým stačí opravdu třeba i klidně jenom těch pět hodin a zajítí se úplně skvěle a fresh, ale věřím, že to je jenom malý procento celé populace, který tohleto jako může mít samozřejmě na tohle můžou mít vliv i některé zakázané anabolické látky, které vám tu potřebu toho spánku taky jako snižují. Takže úplně bych se neinspiroval některýma lidmi, kteří třeba uh, jsou i na látkách a doporučuju vám dávat si nějaké doplňky nebo nějaké jejich vlastně režimy kopírovat, protože vy předpokládám, že stejně tak jako já jste naturální cvičenci, který cvičíte prostě přírodně. A prostě není dobrý se inspirovat některýma plánama vlastně od lidí, kteří jsou na některých látkách. Každopádně, pokud bychom si měli rozebírat všechny jednotlivé aminokyseliny, které jsou obsažené v nakopávačích, tak to by bylo video podle mě na 10 hodin, takže jednotlivě všechny rozebírat tohle video určitě nebudu. Můžete se podívat na to složení právě třeba tohle nakopávači v popisku videa, tam budete mít určitě odkaz. V příštím videu si klidně můžeme rozebrat nějakou z těch aminokyselin, která je obsažena právě v nakopávačích a udělat si o tom samostatný video. Pokud se vám tyhle videa o doplňkách stravy líbí, tak mi určitě zanechte like, odběr, nějaký komentář o tom, jestli třeba i vy používáte nakopávač, jaký třeba používáte a jestli si ho dáváte jenom ráno nebo i právě třeba ve večerních hodinách. Napište mi zároveň do komentářů třeba o jakým dalším doplňku stravy byste chtěli udělat video a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.